Ahoj, Tadea. Ahoj. Ahoj. Tešíš sa, že si prišiel? Veľmi. My ti veľmi pekne ďakujeme, že si mal takú ďalkú cestu, ešte si aj teda trošku nemocný. To sa dá dělat. Ale sluší ti to? Jo. Áno, mal to byť dneska s nami aj Ľudek, ale presne tak, ako dopadlo jeho frito místo, dopadlo aj cesta jeho účasť. Sem. Přesně tak, ani neoznámil, že odchází, ani že nepřijde a prostě tady není. No, takže, ale já si myslím, nevadí, že my se těšíme. Je to tak. Jsme moc rádi, že jsi tady. Já taky. No tak jaký máš první dojmy, jaký máš ohlasy, všechno nám řekni. Asi dobrý, jako čekal jsem, že to z té televizi bude trošku horší. Čekal jsem, že na země udělají nějakýho dementa, co se jenom rozbrečí, umí se rozbrečet. No to jsem tam já v klidu. ale dobrý, jako vystřelilo to docela v pohodě. Králík tam taky samozřejmě byl, takže a dobrý lidi, jakoby asi zatím v pohodě, zatím Super. extra. Aké boli tvoje pocity, keď Ľudek povedal, že ide byť králika? Ale jakoby, já jsem to nevnímal špatně z toho důvodu, že mám doma králika. Mě to je jakoby upřímně drestu úplně jedno z toho kuchařského hlediska. Ale spíš mě se s králíkem blbě dělá, protože to je prostě suchý maso, víš co. A já jsem hnedka věděl, že to prostě bude průser, vole, protože toho králíka musíš perfektně prostě nějakým způsobem ho naplnit něčím, aby to prostě bylo šťavnatý, musíš tam hlídat tu teplotu, aby to prostě fakt bylo super růžový. A ochutnával si to? Jo. A bolo to suché? Nebylo vůbec, bylo to fakt nádherně šťavnatý. My môžeme hovoriť aj veci, ktoré jako upřímně nesouhlasíme, takže preto sa pýtame. Si myslím, jak to tam leželo těch 40 minut nebo kolik, než to jakoby Honza ochutnal. Tak prostě... Že to jako, vtedy vyschlo? Za 40 minut, když uděláš kuřecí steak, vole, tak on když úplně takovým zabiješ, jako to je prostě... Já jsem se třeba bála toho, že jako to nestíháte, protože přece jenom králík pro mě jako pro amatéra je jako za takovou krátkou dobu jako úplně nesmysl. Ale tak on byl dělat. vyklepaný, že byla to rolátka. Jasně. A dělalo se to normálně jako v páře, Pravda. takže 20-30 minut bylo by to hotový. Takže jako, keď ste to mali, ste to nemali suché. Ne, vůbec. Normálně, kámo, to se rozbalil z toho, z té folie a z toho úplně normálně celá šťáva. To fakt bylo úplně šťavné ťoučky prostě. Takže. Takže myslíš, že to prostě byla potom jakoby chyba toho, že prostě tam asi... Ale jako takhle, je možný, že prostě já třeba jakožto začátečník vnímám šťavnatost jinak než Honza. Jasně. Ale za mě to nebylo úplně jako suchý jak cesta. Prostě si myslím, že tím, jak tam 40 minut leželo, tak prostě tak to. A on to tam myslím, že i Luděk zmiňoval, ne? Že možná to z toho jako vyteklo. Ale jo, je to jako možný prostě, že to... Ano. Ale v první moment, když bys to dostala takhle na stůl teplý, tak to bylo v pohodě. Áno, to aby vlastne diváci vedeli, že ono to tam chvíľku stojí, že to akože nie je, že tak, a hlavně nás je tam aj veľa, takže chtěla říct, že nás tam je fakt jako hodně a ono, než se Honza proochutná jako ke všemu, tak je to vždycky prostě těžký a spousta těch věcí je dělaných jako na minutku, že jo. Takže jako je fakt, že když uděláš řízek třeba jakýkoliv, tak když ti tam bude jako hodinu stát, tak asi bude hnusný. Tak to my sme včera pozerali diel u mňa doma s Romanom a Kubom a všimli ste si tú hlivu na Aničkinom a Dejovom tanieri. Ono, když se na to jsou detaily, to jsou podle... Teď se nás všechny blokne, vole. Jo, no, Aničko ne. Nie, ešte nie. Ne, tak to jsou, myslím, detaily, které jako vnímáme asi my, ale divák jako takovej, že prostě mu to je asi úplně jedno. No a ako si sa cítil, keď povedal, že ste uvarili najhoršie jedlo? Jako já jsem to tak nějak trošku čekal. Prečo? Tak hele, vzhledem k tomu, že já jsem se den předtím rozbrečel, že chci domů. A chtěli udělat určitě nějakým způsobem, aby to prostě jako bylo, že si lidi řeknou, ty, to je napínavý, vole. Tak prostě koho jiného by tam dali, protože ty a Simon jste byli takový jako, vy jste jako byli dobrý a ještě by bylo brzo vás někoho z vás dvou posílat a my s Ľuďkem vlastně myslím, že jsme prostě byli jako jasní. Ono hlavně je dôležité povedať, že ono to bolo zostrhané a vyzeralo, že Ave s Irinou nesedeli, ale oni sedeli na tom stole. To mě teda upřímně taky že ono to tam vyzerá, že ano, vlastně že nie, ale vlastně tam tie dvojice boli len dve a to ste boli vy dvaja a ja so Simon. Takže ja som tam vtedy trošku mal taký breakdown mentálny, lebo ja som sa strašne bál, že prvýkrát varím, lebo ja som vlastne sme boli dvakrát kapitáni a my sme nevarili a teraz hovorím, že to hneď idem domov. To je pravda, jo. A mě to třeba bylo hrozně líto, protože já zase naopak jsem tenhle díl první, já jsem z toho měla tak strašně dobrý pocit, protože já si to doteď pamatuju, jak prostě ten Kuba, já tam říkám,
chcete mě někdo, ale tak, pojď, ale tak tam bylo strašně vtipný, tady s tím, jak jsme, ona běžela za Luďkem a Luděk, no tak to jdi do prdele. No já jdu za svůj syna, to ale to oni vystříli, to co on řekl, úplně na poprvé. On fakt úplně, Anička se k němu rozbila, to jdi do prdele, já jdu s Tadeášem, a ono, a s kým mám jít? Ale taky zvláště, že šlo právě za Luďkom. Byli prostě, měli spolu prostě blízko. Anička s tím Luďkem, ona k němu měla blízko, já si myslím, že tím, že byl jako i nejstarší a vnímala v něm takovou, jako takovýho toho taťko, takovou tu oporu. Ale to ještě nevěděla, co je Luděk zač. Tak to no, lebo museli si vybrať, my sme vás tak nepoznali, my z toho Právě, no ale teď mi lebo to my sme vás poznali len z toho bývania, ale my sme... Já když jsem šla za tím Kubou, když on si mě tam vzal a já úplně první říkám, ty vole, já se ho strašně bojím, teď je prostě chlap jak hora a říkám, hej ty vole, teď já něco poserou, on je profík, je prostě šikovnej a tohle, teď on měl ještě takový jako drsný docela keci vždycky, že jo. Hej, bylo to úplně skvělý, my jsme si to tak strašně moc užili. A vlastně úplně poprvé mě tam někdo jako pochválil, krom třeba šéfa, ten mě chválil, ale ten Kuba fakt jako mě chválil jako hodně a já jsem úplně na to koukala a říkala, víš, to je fajn, mně se tady líbí. Vlastně jsem brečela. No. takže dobre, takže a potom, že Rajč a Vanilka, že čo ti prebehlo? To mě taky zajímá. Ale vůbec nevím, jsem na to koukal. Říkám, kamo, mám udělat nějaký gazpacho nebo něco. No jasně, to jsem navrhovala Luďkovi. Víš co, on říkal 20 minut. A já ano, říkám, kámo, ano. tak vůbec nevím. A jediný, jako co říkám, za 20 minut, kámo, nevím, prostě palačinku asi udělám. A to tě fakt jako napadlo? Jo, mě to napadlo, protože prostě říkám, kámo, palačinka snese hodně, vole, víš co, prostě do palačinku můžeš dát úplně všechno, víš co. A tak prostě jsem říkal, dobrý palačinka, no, mě tam jako ještě navrhovali nějaký úplně jako věci, co jsem v životě neslyšel, kámo, a úplně říkám, já nebudu dělat něco, co jsem jako v životě nedělal, jenom že mi něco řeknete. My jsme taky Luďkovi radili, fakt třeba Tatarák jsem mu říkala, jako s tou dělat nebo něco. Ale já jsem šel na jistotu, no, když tak řeknu. Jasný. Ale jasný, ale mě to hrozně překvapilo, mě právě ty palačinky, když jsem začal dělat, a říkám, tak to musí vyhrát, to je prostě úplně, že bomba, jako. Takže, no. A ty jsi je chutnal? Ty palačinky? Chutnal. A jak ti chutnali? Ale za mě ty palačinky byly dobrý. A upřímně, jak říkal, že tam necítí rajče, já jsem v ten moment vůbec mě jako nedošlo, že to rajče tam musí být cítit. Já jsem to rajče dal jenom proto, že jako říkám, dobrý, kámo, tak tam dám rajče, vole, dám tam jahody do přiběhu toho rajčete, vole, a dobrý. A fakt mě to nedošlo, no. A ještě mi zajímá, byla ta palačinka tlustá nebo ne? Ale já takhle dělám palačinky normálně. Já nemám rád, prostě zaprvé neumím, si myslím, vole. Prostě nikdy se mi nepodařilo udělat, nikdy se mi nepodařilo prostě udělat tenoučkou palačinku jak papír. Okay. Já prostě mám rád tlustý palačinky a teď jsem to zkoušel doma ještě udělat. Aha. Říkám, nejsem takovej debil, že neumím udělat palačinku. Tak jsem udělal, kámo, takovejhle lívanec jsem udělal. Říkám, no tak to jsem ještě udělal dobře v té televizi. Mohl si urobit lívance. Ale já jsem udělal já jsem udělal 2, jestli jste si všimli. A já jsem jednu tam dal jako stranu, to říkám, to je pro produkci. Ta byla právě to, co ochutnával Honza. A pak jsem udělal ještě jednu, tenčí. A to říkám, to si vemte vy. Ale tak... nevyšlo to. Nevyšlo. To nevadí. No. A čakal jsi při tom hodnotení, že to takto dopadne? Jako nečekal jsem to upřímně, protože já jsem se díval, že viděl jsem dobrý Luděk, to má sražený, má tam takovej ten rýžový čip, tak jsem si říkal, ty vole, tak možná tady zůstanu. Ja som ako úprimne, ja som nečakal, že pôjdeš domů. Ale hele, já si myslím, že jsem šel domů, protože jsem se tam rozbrečel, že chci domů, víš co? To si nemyslím. Proto já si myslím, že jo. Že jako, víš co, že jsem byl takový, že jsem to jako vzdal na jednu stránku, tak prostě řekli fajn, když chceš, tak půjdeš. Jakoby. A cítil jsi to jako v sobě, že už tam fakt jako nechceš být? Upřímně, jak jsem seděl na té zahrádce a všichni tam jako jeli, že mě tam chtějí, tak strašně to nabilo. A fakt jsem jako brutálně tam chtěl zůstat, což jako šlo vidět, jak jsem se tam rozbrečel, že mě se fakt domů nechtělo, jako. Ale úplně upřímně, jako vlastně my jsme se v tu dobu tak nějak ještě jako úplně neznali, protože ty jsi tam byl, že jo, v druhém týmu, takže vždycky jenom tak u snídaní, nebo takhle jsme se někde jako potkali. Jako... Ale ne, to bylo to všechno v podě, ale já jsem hodně znala prostě Luďka a ty, když řekl, že vlastně vypadáváš ty, tak mě osobně to strašně překvapilo, protože Luděk za mě to vzdal hnedka třeba druhý den. On to vzdal v těch řízkoch, podle mě. Přesně tak, to jsem přesně chtěla říct, děkuju. Když tam byly ty řízky a my jsme pak přišli na tu terásku, tak on tam seděl prostě vykropený a on mi třeba 7krát řekl, že chce domů. I když jsem ještě byla kapitán, tak on mi tam furt opakoval, že je hrozně unavený, že ho bolí nohy, že chce domů. Kurva, Luďa, ne. Jo, takže mě to jako překvapilo, no. Že ale jako upřímně, já bych byl
Ty já nevím, já bych byl možná ještě víc jako v Řiti, kdyby vypadl Luděk. Protože jakoby, jak jsem tam byl a fakt jsem pocitoval nějakým způsobem takový prostě, že stejskal blablabla, tak mě ten Luděk tam strašně jako držel. A fakt jsme tam prostě spolu jako byli, i jako samozřejmě Kuba a takový, ale prostě s Luďkem to bylo takový, že my jsme spolu jako našli společnou řeč, víš, rozhodnili jsme si. Takže kdyby vypadl Luděk, tak si myslím, že já bych druhý den minimálně šel, protože bych to prostě vzdal, protože jako fakt mě tam s Luďkem bylo fakt dobře. A právě o to mě bylo hůř, když jsme spolu šli do té výzvy, víš, že já jsem si říkal, kdybych ho vyřadil, tak bych si to vyčítal. Takže na jednu stránku jsem byl rád, že jsem i šel, že jsem měl čistý svědomí, protože jsem ho jakoby nevyřadil ale tak, no. A, tak já a nakonec to dopadlo tak, že že ho vyhodil. Tak ano, no. Tak prostě. Luděk vlastně odešel ty jsi to viděl, ty jsi vlastně viděl poprvé teď v tom díle, co na to říkáš? Tyve, je to asi prostě to, no, myslím si, že to taky bylo brzo, že Luděk si myslím, že prostě měl nějaký zkrat nebo něco, protože ten stres dělá hodně, to si budem. Ale jako je to lidský pochybení, prostě Luděk mohl být vyčerpaný, víš co, když se tak vezmeš, tak to byl vlastně první dva servisy za den to byly, jakoby od začátku, že jo. A myslím si, že prostě byl unavený. Asi. On byl na něm, to bylo hrozně třeba to na něj bylo něco novýho, jakoby, víš co, protože Luděk jakoby dělá strašně dobrých věcí, ale on je prostě chlapák, takže dělá bůčky a takovýhle věci. Ano. A ne, že tam vole dělá nějaký fritomisto, jako upřímně, to si myslím, že nevěděla, co to je. Ani ja. Takže si myslím, jako, že prostě... A ja som to ešte mal na starosti a Kuba mi hovorí, že to on si to dáva vždy, keď chodí na dovolenky. Že... Jo, já vím, že to Kuba říká. A vidíš, že to je úplně fantastický, že to je výborný. No a ja vôbec... Ja som to jedol inak prvýkrát v živote tento rok na dovolenke. Ja som to ešte nikdy nejedla. No, okay. Sme boli vo Francúzsku, som si to dal. Ale akože je to fajn, ale tiež som to nepoznal vôbec. Ale jako třeba lidé mě právě říkali, že to jako zná, nebo on ke všemu vždycky řekl, že to zná. Ale je fakt, že on byl jako hodně vyčerpaný. Ono prostě zase se budeme vracet k tomu, že ty lidi tam vidí jako hodinu toho času, ale my reálně jsme tam prostě jako 24. Od rána do večera, no. A prostě seš tam v brutálním zápřahu, seš tam bez svých nějakých návyků, seš tam úplně odstřihnutý jako od všeho. Vyčerpání, stres, smutek. Moc jídla jsme tam taky neměli. Žral banány jenom. Já si ano, a chlebičky. To jste mi udělali. Ano, potom, co jsem vyšlehal ten sníh, ano, tak já jsem tam furt psal, že chci ty chlebíčky. Hranačky to vystřihl. A oni mi to furt škrtali. A Kuba, tak já ti udělám. A robili jsme ti chlebičky. To bylo poprvé naposled. Ja milujem ešte inak, ako začínal tento tretí diel. Si tej Simone povedal, Ježiš, že si myslel, že je chlap. Já jsem tam úplně chcípala. Ale tak to bylo jenom jako... Nie, i podľa mňa je to super, že ty si strašně vtipný. A škoda, že to tam nebylo toľko ukázané, ale ty si, áno, ty ale máš ty jsi tam hrozně velel do Iriny, co já si pamatuju, že jo, veď? Jako do Iriny jsem tam, ale to mě fakt naštvala, jako brutálně, protože my jsme tam měli to jídlo, že jo, a ona se furt objednala nový jídlo. A starý prostě nedojídala, dala jako zpátky. To, jak jsme dostávali na oběd. A dala ho zpátky do ledničky, víš co. Jo, a furt se objednávala nový, kámo. A já úplně říkám, Irino, a ona kámo, ona úplně, no tak, a furt tam povídala. A já říkám, a mě strašně štve, když prostě ty někomu něco říkáš. A on prostě jakože, jak se máš dobré, víš? Opět prostě vůbec jako ani tě neposlouchá, jenom prostě jako dělá, že tě neslyší. A tak jsem se prostě naštval a tak jsem jí tam trošku vyhulákal. Takže koho, keby máš vybrať, že kdo je taký, že úplně to nie je tvoj šialok kávy? I takhle, když to vidíš třeba v televizi jako zpětně. Ale já si myslím, že třeba, jako já jsem se s ním moc nepotkal, třeba Andrej si myslím. Vlastně s Andrejem jsem se tam bavil asi jednou, ale to jako ne, že já jsem s ním nikdy žádný konflikt neměl, ale myslím si, že my jsme spolu jako neměli žádnou extra jako společnou řeč. A čo inak hovoríš na to, že lebo my sme to tak podľa mňa nevnímali v našom týme, čo sa deje v tom druhom. Iba z toho domu, akože ale v tej kuchyni my sme nevedeli, že oni sa tam, že čo na to ty hovoríš, keď to takto vidíš. Si to viděl teda? Já jsem tam s tím Andrejem nebyl, takže já nemůžu jako soudit, jak se k vám choval nebo tohle. Já jsem slyšel jsem nějaký věci a určitě to asi nebylo úplně jakože OK. A hele, jestli to bylo v rámci hry, jestli to byl nějaký prostě hráč, tak hrál to si myslím dobře, ale myslím si, že vůči těm, třeba kdybych já s ním byl v tom týmu,
tak si myslím, kámo, že já bych brečel ještě 8krát víc než ty, si myslím. Já bych se schoval do klubíčka, jenom bych se tam tak kolíbal. To už jsem měla taky takovýhle. Hele, ono... Co jsem chtěla sakra říct? Pardon, mě vypadla ní, takže já vám to pak dopovím. No, hele, ono ten pohled jako na to je strašně těžký a já to úplně chápu, proto já jsem třeba říkala, pak za mnou někdo chodil třeba z modrého týmu a říká, hele, proč jste nám to jako neřekli, tam je i víc chlapů, takže jsme se nás třeba mohli zastat, takhle myslím, Kuba mi to i říkal. A já říkám, hele, proč bychom my za váma jako chodili, tady si stěžovali, na někoho jsme v hře a prostě pokud ten člověk se nějak chová, tak vy to třeba poznáte sami, nebo to nepoznáte, ale prostě nesmysl chodit a říkat, hele, on je takovej nebo takovej. Vlastně. Ale musím říct, že jako té televizi je to udělaný zajímavě. Jako. Je to zajímavý, je to fakt jako zajímavý. No. Je, no. Ale uvidíme, jak to bude dál. Jasné. Ako ty hodnotíš akože svoju cestu v Hell's Kitchen? Hele, tak jako pro mě byl už největší nějaký zázrak, že jsem se tam dostal. Já jsem tam vlastně minulý rok. Fakt, je hezky. A nezobrali ťa? Bol si akože na castingoch a tak? Byl jsem na castingoch a vlastně ten Tondan mě předběh, no. Aha, jasné. Nekecej. Byl prostě lepší, no. A hele, ale zase na jinou stránku já jsem za to asi rád, protože neříkám, že jsem předvedl nějaký extra výkon, ale musím říct, že jsem se trošku posunul, jako. Tak rok je dlouhá doba, jako. Já jsem udělal jako hroznou věc na tom castingu, měl jsem 40 minut, já jsem tam uvařil kuře. Celý kuře jsem dal do trouby, kámo. A jsem vařil. A si ho vyťahal tak, jak keď ho kúpíš, ne? Jak si ho tam dal? Asi jako... No. No, kámo. Vlastně jsem tam hodil celý brambory, víš, tak chtěl jsem udělat nějaký salát, a tak jsem hodil celý brambory ve šlupce. A oni máte 5 minut konec, a já... Dobrý. A oni máte nandávat, a já, dobře, tak říkám, úplně tvrdá brambora, úplně syrový kuře, a oni... Tak to se asi dneska posunulo. To asi nevyšlo, a já, no. To bylo na tom prvom ešte. Jo. A na druhom si robil čo? Čo asi? Já mám mlčenlivost podepsanou, ale to asi jedno. To můžeš, tohle. To můžeme. Ale já jsem dělal filé, dělal jsem to vlastně na kořenový zelenině a udělal jsem k tomu takové jako vinagret co to bylo? Z feniklu. Takže jako asi o trošku lepší než syrový. To trošku zaujímavější. Celé kurá. No vidíš, tak rok pomohl, no. Hlavně víš, co všichni tam servírovali. Já jsem tam byl vlastně s Emou, jsem tam byl na castingu minulý rok. Jo, ona se mnou uvařila, ona byla vedle mě, víš co, a na ní jsem trošku naštvaný, protože já jsem měl minulý rok na plánu, že udělám kuře, že udělám rybu a ona mi sebrala. A ona má 4 kuře. Říkám, dobrý, vole. Aha. Takže a všichni vlastně na tom castingu dělali 2 porce, já z toho kuře to udělal 6 porcí, víš co, z celého. Surové, ale syrový, ale to je jedno. Ale bolí. To je polotovar. Ale hele, to jako tak, mělo to tak bejt, no, jo, prostě měl tam být jako, s náma, já si myslím, že jako takhle, já to asi soudím hodně takového jako vnitřního, samozřejmě zaujatého pohledu, ale myslím si, že jako je to zajímavější, ta druhá série. I podle jako, lidí a podle sledovanosti. Asi jo, jako. Myslím si, že na to, že tu sérii je teda méně peněz, když se koukám, jak to je sestříhaný a třeba to intro mně přijde, kámo, jako strašný, Oni tam teď někde psali, vy vám nezbyli prachy na intro, jakože píšou to tam. A hlavně mně přišlo zvláštní, že vlastně v tom prvním díle třeba ani ty šéfy nepředstavili. A vůbec tam nejsou vidět takový, víš, vůbec. Jako. A já si myslím, že to je třeba hrozná škoda, protože vlastně tam je šéf samozřejmě David Viktorín, který byl loni, ten byl u nás, a pak je tam Emma, která si myslím, že by se zasloužila jako, víš, jako nějakou pozornost tím, že vlastně tam byla loni a teď už se vypracovala na tu pozici sušéfa a opravdu si ji vybral Honza Punčochář. Takže jako za mě je to hrozná škoda, no. A mně třeba přijde, že tam i míň ukazujou jakoby to, co se dělo na vile, víš, protože úplně. Protože si myslím, že tam dělali jako zajímavé věci na té vile kolikrát. Ale tak mohli jsme vidět v ukážke, že přijde Hatka hneď. Již, ale počkej, no tak to. Andrea a Ave. A to už tam vlastně ty nebyl. Ale viděl jsem to. Tak ale akože vlastně. studená. Ale pamätáš si, že jsme všetci spali a o 6. Kámo, jako to bylo, to jsem nepochopil, to bylo možná v 5 ráno a Andrej vás tam sprchoval, čistil si zuby a říkám, kámo, tak je bětí, vole. To bylo, ale ono hlavně tam jako fakt to bylo úplně jak z nějaký krabice, že fakt tam bylo slyšet úplně všechno. Když tam Luděk vyprávěl Irině a Simoně pohádky, víš co? A bylo to počuť u nás. A Kuba úplně. Andrej, sklidni to tam, když Luděk je debil. Protože a to bylo právě ten večer, než on vypadl, protože on se sedl na postel a říká, holky, já mám nějaký divný pocity. A teď my jsme tam za ním naskákali a on úplně,
No, jsem vás chtěl jenom tady dostat do postele. No ale já si myslím, že příští díly jako budou zajímavý. Jako takhle, já se na ně těším. Ja sa teším, vieš. No ale tvoja účasť skončila veľmi pekne ponukou. No zeskej, to mě taky. Už jsi tam bol? Nebyl. Jak je to možný? Já jsem byl u Honzy na stáži před 2 rokama. Aha, hezky. Jo. Takže vy se znáte? No, Nebo znáte? No jako Prostě tam byl. Já už jsem tam byl u něj. A dopadlo to tak, že jsem tam byl týden, z toho jeden den se mi rozbilo auto, takže jeden den pryč. Druhý den se jim tam rozbili chlaďáky, takže jsme vlastně všechno z chlaďáku stěhli do sklepa. To byl můj druhý den. Můj třetí den byl, že ty mražáky opravili, takže jsme všechno ze sklepa stěhovali zase do těch chlaďáků. Okay. A pak jsem tam byl 2 dny a ty jako jsem si užil, ty byly docela jako, že mě tam ukázali, mám pár jako receptů od nich. A jako já na tu stáž hrozně chci, ale jde o to, že já mám teďka vlastně jako novou práci, víš. A v gastro pořád. Jo, já pracuji v Olomouci s AVE. Cože? No. Akože s ňou v tej istej reštike? Jo. Nekecej. Takže je to takový jako... A dobré? Ale zatím dobrý, no. I AVE? Jo. No tak super. Ježiš, tak to je skvělý. Je to takový jako... Tak to se musíme předpodívat. Tak to je paráda. A to chodíš z Pardubic do Olomouca? Tak. Jo. Tak ty děláš na krátkej dlouhý, že tam jsi nějak... Ne, prostě tak nějak, jak to vyjde, tak tam jsem. Wow, tak to je super. Další meč, propojení. Super. Prihlásil by si sa ešte? Keď si to už zažil teda? Asi jo, asi bych se přihlásil. A čo by si robil jinak? Ale určitě bych udělal jinak, že bych byl trošku víc vidět, protože je mi jasný, že jsem byl kolikrát takový jako schovaný. Ale jsem byl vidět až poslední ten díl, nebo poslední ty 2 díly, jako. A asi bych se trošku víc zamýšlel nad těma jídlama, víš, že jako... Já jsem se moc do toho nepouštěl, protože já se bojím něco třeba tím lidem pokazit, víš, takže proto jsem byl takovej u toho servisu, že jako já bych si třeba i věřil na to, co dělal Kuba, víš, ale já bych se hrozně bál toho to pokazit a pak prostě vzít si na bedra to, že jsem celému týmu pokazil něco, protože jsem prostě debil, tak jako... A tak asi to tak chodí, že keď nevyskúšaš, nevieš. Jako jo. Tam asi víš co, no tam není prostě prostor na to zavřít se někde do kouta nebo stát někde v koutě, ale prostě ukázat všechno, no. Ale za tebe jako sám sebe hodnotíš jako dobrý výkon? Čekal jsi, že tam, je to pro tebe jako, že jsi tam vydržel za sebe jako dlouho, anebo je to krátká doba? Já jsem tam čekal, že jako přijdu, otočím se na podpátku a půjdu, víš, něco jako ten David. Myslím si, že, já si upřímně myslím, že ten David mě zachránil, protože kdyby nešel David, tak si myslím, že bych šel já, víš. A to se nemyslím, proč byl co? Podľa mňa ti až tak nezejtil to jedlo. Ne vůbec právě. No, já nevím, já si myslím, že to nebylo zase tak dobrý, jako... Tak kdyby tě to zejtil, tak tam stojí s tím Davidem. Presne. Jako nevím, víš? Jako... Myslím si, že ten Kuba tam stál jenom jako, aby mu na jednu stránku jako trošku, víš, ty. Že prostě, nevím, no, že třeba Kuba mu přišel nějaký takovej jako moc třeba sebevědomý nebo něco, víš, takže mu chtěl trošku jako srazit hřebínek a myslím si, že kdyby tam prostě nastal Kuba, a tak tam stojím já, jako by, víš. To si taky nemyslím. Hele, já si myslím, tak Honza nás vlastně neznal a bylo to fakt jako na základě v tu chvíli jenom těch jídel, jo, takže... A mě teda trošku, musím říct, mě trošku jako naštvalo, že on chtěl, aby jsme se mu představili, víš co, jsem tam představoval, on tam vůbec nedali do té televize, víš co, v tom prvním díle, úplně říkám. Tak, hele, tak my jsme to tady řešili, že ono v tom dílu, vem se, že to je jako zase, je to hodina a my jsme jako tam byli reálně tolik hodin. No, a třeba z toho ubetka mě to také jako mrzí, že tam není víc věcí, protože si myslím, že tam byly i vtipný momenty docela. Jo. A vlastně viděli jsme teď, že tam bude jenom mať hádka, aspoň v pamäti. To se nedá vymazat úplně. Ja ešte mám takú, že neurobil by si možno inak aj to, že si sa trošku tak vzdal? Udělal bych to určitě jinak. Bral by se víc? Asi jo. Hele, jakoby já jsem měl hrozný problém s tím, že já jsem tam šel a furt to tak nějak mám. Já mám prostě trošku jakoby psychiku polámanou, víš, já prostě od dětství chodím jako psychiatr, psycholog a takovéhle věci. Okay. A pro mě, já když jsem třeba na nějakém cizím místě s lidma, který neznám, tak já jsem úplně v říti jsem. No jasně. Jasné. A obzvlášť, když třeba mě sebrali telefon, tak já jsem ten první moment, já jsem vůbec nevěděl, co se děje doma. Jakoby, co ja si to jednak pamätám, my sme sa o tom rozprávali, pamätáš a vidíš, to ja sme sa bavili, že ty si už hneď na začiatku, že ti chýba tá frajerka, tak čo, ja to úplne chápem, že to je, ale prostě, že už keď ťa tam vybrali. Ale protože to je přesně ono, jakoby, víš co, já jsem strašně bojoval sám se sebou vnitřně, tím to překonat a já jsem prostě furt se snažil jako
na to nemyslet, že kolikrát, víš co, třeba před tím spaním to vůbec nešlo, já jsem tam prostě ležel, víš co, úplně říkám, co mám teďka dělat, víš co. Takže tvoje myšlenky spíš jako byly na to, co se děje doma, že nemůžeš komunikovat s těma lidma a že prostě... Ale jako samozřejmě, tak jako kdo takové myšlenky nemá, že jo, jako kdo, co se děje doma. Jasně. Ale tam to bylo hlavně i spojený s tím, že prostě já jsem fakt jako procházel nějakou takovou jako vnitřní nějakou nestabilitou a bral jsem se tam s hodně věcma naráz, víš. Tak za mě klobouk dolů, že jsi to vůbec takhle vydržel. To je jako, já jsem tohle třeba vůbec nevěděla, že tím, že jsme vlastně jako tam nějak úplně nebydleli spolu přímo v ložnici nebo to, ale fakt jsem tohle vůbec nevěděla a klobouk dolů, protože zase, to je ta druhá stránka toho, co ty lidi vidí v té televizi, ale vůbec si neuvědomují, jak extrémně ale mně je to přišlo těžký, třeba strašně jako zajímavý, jak ty lidi vlastně jednají na základě něčeho, co jako viděli třeba 3 vteřiny, víš, že vlastně na Facebook se dala ta, že jako se mi tam stejská tohle a ty lidi, ty komentáře, to je hrozně vtipný, víš, jako že oni napsali něco, ty mladí by potřebovali vojnu, nebo když jedeš, když někam jdeš, tak se ti nestejská. Já říkám, kámo, to vůbec přece tady tam není, vole, jakoby, víš co. Ale víš co, zase to je, oni vnímají to, že je to 3. díl, pro ně je to, jak kdyby jsme tam byli prostě chviličku, a my jsme tam reálně už byli jako několik dní, bez mobilu, bez kontaktu, takový nějaký kraby. Ale hlavně aj akože, a čo? Veď to prostě každý má ty emocie nějak nastavené. Každý člověk funguje úplně jiný. Ano, víš co? A zajímá, hlavně mi to přišlo vtipný, protože na ten Facebook to psali prostě 60letý babičky, víš, nebo 60letý dědečkové. Mně to bylo líto, když jsem říkám, kámo, ty už to máš za pár, vole, ty jako nemáš vůbec co hodnotit, vole, víš co? A přesně. Opovažte zvolit. Ne, ale jakoby chápeš prostě. To prostě byli lidi, co jako chápu, jo, mají za sebou něco, mají za sebou vojnu, ale myslím, že ta doba je úplně jiná ta doba. Jasné, vtedy, keď niečo potrebovali, tak museli ísť peši z dediny do dediny. Holuba. Áno. Oni ani neví, co to je mít mobil, prostě, že? jako bylo tam jako by jiný. Ale zase jsem si všiml, když se dal na Instagram, tak tam zase psali mladí lidi a ty zase psali, jako, že to chápou. Ja som napríklad dneska ráno si čítal tie komentáre pod tvojou fotkou, že si vyžazen a boli tam veľmi pekné komentáre, že ľudia akože, ale to tak je, že podľa mňa, lebo ty si fakt strašne zlatý, že škoda aj strašne vtipný, že možno keby si to nevzdal, tak by si tam potom... Ale jo, já si myslím, že by se rozjel, že ty jsi tam neměl že ty jsi jakoby v tu chvíli, kdy jsi vlastně vypadl, tak ty jsi rozkoukal. V tu chvíli jsi jako rozkoukal a pak jsi neměl ten prostor. Já jsem to vlastně i říkal při tom den, jakoby večer předtím, že chci na tom servisu konečně něco začít dělat. Víš, ty se to pamatuješ, že se necítím jako paralplatný, jakoby... Jo. Ale ono aj vieš, prečo to bolo, lebo nás bolo veľa na začiatku. Áno, jo, jasne. Vieš, že 8 ľudí, veľa. Ale že proste ako keby 8 ľudí na 6 jedál, že ono ti to, že potom už neskôr to môže byť, že to proste je, že máš viacej tej šanci toho, no akože, ale áno, ja to chápem, že proste tam nebol ten priestor sa toľko možno prejaví. Je to škoda, ale myslím si, že jsi tam předvedl jako skvělý věci, skvělou práci, vůbec se nemají za co stydět a jako za mě dobrý. Jo, určitě. Jsme tě hlavně strašně rádi poznali, takže tak. Fakt tam jako chyběl, fakt jako, sice bys byly banány, to jsem byla ráda. Byli to zapravdě, ale fakt tam jako chyběl, ta tvoje energie jako byla super. To bylo jako fajn. Je fakt, že já jsem přijel domů a taky jsem byl úplně takový, víš, že jsem tam byl, jsem seděl na tom gauči v tom pokoji a říkal, jaký malý tady. Hlavně ono, když přijdeš tam, tak najednou prostě ty vole, musíš bydlet se 17 lidma, je to divný, a pak když odjedeš, tak najednou ty Vero, a co teď budu dělat, to je divný a jsem sám, víš, a prostě... Ale upřímně, já jsem o tamtud odjížděl a kámo, jsem přišel domů a jsem brečel, že chci zpátky, víš. A úplně říkám. To mimochodem mělo spousta lidí, to se k tomu ještě postupem jako podcastu dostane, protože tohle je docela ostrý téma, jako. No ja si pamätám, že keď teda raz skončím v Hell's Kitchen a možno, že dnes akože tak všetci raz odtiaľ odídeme z toho domu, keď si pamätám, jak som myslel, že wow, že tráva je zelená. Vieš, že je také, lebo ty si tam zavrtý a ty fakt akože vôbec pre teba je to všetko potom zrazu také divné. Všichni pak na konci dostali tu tašku, tu igelitku a jsem vyšla ven, teď se otevřela ta brána, jsem přišla jak z vězení prostě a teď jsem jela tím taxíkem a já mu říkám, vy si vůbec nedokážete představit, co já jsem teď zažila. Na mě koukal. Říkal, ježišmarja, nějaký ten stokholmský syndrom nebo něco takového. No, takže bylo to náročné. Ale teda, takto, veľmi pekne ti ďakujeme, že si prišiel. Moc ti ďakujeme. Že si vôbec zmeral na tú chvíľku tú cestu. Máme ťa všetci veľmi radi. Sme radi, že sa ti darí, že vlastne že máš rosteš, tú novú prácu. Keby si chcel ešte inú, tak kontaktujte.
A nech sa ti hlavne darí, nech si stále taký, aký si a tešíme sa na ďalšie nejaké spoločné cesty. Moc ti děkujeme za tvou cestu. Díky moc. Ďakujeme a sledujte, odberajte, lajkujte. Mějte se krásně. Pa, pa. Pa, pa.